lidi, tohle je další nový video a dnešní video bude takové informativní lehce. Nebude o Americe, ale spíš bude o tom, že vám vysvětlím, jak se vlastně jmenuju, protože se mi stalo už asi 3x nebo 4x, že mi někdo napsal do zpráv ahoj Sandra H. A tak vám chci vysvětlit, proč se jmenuju, nebo proč mám přezdívku The Sandra H. A že se teda vlastně jmenuju normálně Sandra bez H na konci. Můžete vidět, že to není žádná taková originální přezdívka nebo nick, nebo jak tomu chcete říct. Ale vzniklo to tak dost jakoby neoriginálně, že byl Twitter. Začínal a já jsem si říkala, Twitter je super, ale vlastně jak se tam má jmenovat? Protože všichni, jakoby je to pod mým jménem, takže bylo jasný, že potřebuji něco takového, jakoby něco, co vydrží, protože já jsem dřív měla takový úplně stupidní přezdívky, o těch se vůbec nechci bavit. Ale říkám si, OK, tak jmenuji se Sandra, že jo, tak pojďme udělat něco s tím jménem, když přece jenom na Twitteru, jakoby stejně to svoje jméno máte, tak jsem si říkala, OK, The Sandra, to vypadalo hodně divně, můžete vidět, vypadá to divně, a říkám si, OK, jmenuji se Henslová, tak si tam dám H. No a mně se to vlastně docela líbilo, tak si říkám, OK, tak to budu používat. A později to začali kopírovat další lidi, jako například moje sestra, že jo, tak to si taky dala nakonec, tak jsem si říkala, OK, to je v pohodě. No a pak další věc se mi stala s mojí kamarádkou, já úplně nechci říkat její jméno, takže si nějaký vymyslím, nějakého člověka, kterýho ani neznám podle tím jménem, tak třeba Zuzana. Řekněme, že se jmenuje Zuzana, nemenuje se tak. Takže Zuzana si chtěla udělat taky nějaký nick na Twitter. A ptala se mě, co mám za Twitter a bla bla bla. Takže se podívala na můj nick a říká si, OK, to bude super, takže si dala The Zuzana H. A já jsem se jí jako ptala, protože ona příjmení od H nemá, jo. Tak jsem si říká, OK, a proč tam máš to H? A ona, no ty ho to máš taky, ne? Tak mně to přišlo docela vtipný, jo. Ale když to takhle říkám, tak to moc vtipný není. Ale věřte mi, že to bylo docela vtipný v té době. No, takže mi určitě můžete psát do zpráv Sandra, protože tak se jmenuju. A doufám, že se vám tohle trošku líbilo a že to bylo trošku vtipný. Původně jsem si říkala, že to video bude hodně víc vtipný, ale vidím, že to moc vtipný není. Ale tak znáte to. Občas se mi stane, že jsem vtipná, a občas se mi dost často stane, že nejsem vtipná. Omlouvám se, že nebyl teď v pondělí vlog, ale už to byl poslední víkend tady, takže jsme lehce balili. Řešili jsme nějaké věci, bylo tady pár známých na jídle a tak, takže vlastně jste ani o nic jakoby nepřišli, protože jsme nedělali nic moc venku, ani jsme vlastně nikam nejeli. A chci vám jenom říct, že balení je úplně největší peklo a vůbec mi to nebaví. Ale vlastně teď v sobotu pojedeme domů, takže další videa, já se pokusím tady natočit ještě jich pár a doma budu taky dělat videa samozřejmě. To jste si mohli všimnout, minulý rok jsem měla asi 3 videa z domova. Ale ne, určitě budou nějaký, možná bude trošku míň jakoby o Americe, protože já musím říct, že se mi líp natáčí video o Americe, když jsem v Americe, když to přesně zažívám, co se mi tady děje a tak. Takže možná jich bude trošku míň. Chci udělat herní kanál na YouTube teda, protože si myslím, jako zase mě ty hry začaly bavit. A říkám si, že by to mohlo být dobrý. A nechci dělat jenom let's play, ale trošku udělat něco jiného a vymyslet něco, aby to bylo trochu vtipný, zajímavý. Ještě něco zkusím, no. Takže uvidíme. Určitě mi řekněte, jestli byste se koukali na takovýhle kanál, protože vím, že hodně z vás určitě hry nehraje a myslíte si, že lidi, co hrajou hry, jsou divný. Což nejsme. Takže se mějte určitě krásně, užívejte si poslední vlastně týden prázdnin, ještě dva, ok, dva týdny prázdnin a mějte se krásně a koukejte se na moje videa.